Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém se vysvětlíme výpočetní metodu uzlových napětí a ukážeme si její použití na příkladě. Hodnoty prvků jsou uvedeny vedle schématu a naším úkolem je určit hodnoty proudu protékající rezistory R1, R2 a R3. Příklad bychom mohli řešit například kombinací metody superpozice a přímé aplikace Kirchhoffových zákonů nebo smyčkovými proudy. Při řešení pomocí superpozice bychom ale museli provést výpočet obvodu dvakrát, což je velmi zdlouhavé a pracné. Použití smyčkových proudů by bylo výpočtově méně náročné, ale pořád by nám vznikla soustava dvou rovnic a dvou neznámých. Pro každou smyčku by nám vznikla jedna rovnice. Při použití uzlových napětí budeme ale muset řešit pouze jednu rovnici o jedné neznámé. Postup použití této metody si ukážeme při výpočtu. Při použití této metody si musíme na začátku zvolit směry proudů v obvodu. Jejich směr může být libovolný. Klidně mohou všechny tři do uzle vtékat nebo z něj vytékat. My si zvolíme, že I1 a I3 vtékají a I2 vytéká. Dalším krokem při řešení je nutné zvolit vhodný referenční uzel. Nejčastěji se volí uzel s nulovým potenciálem, v našem případě uzel B. K tomuto referenčnímu uzlu musí být vztahována všechna uzlová napětí. V našem případě máme pouze jedno, a to je UA. Uzel A je takzvaný nezávislý uzel a výhoda této metody je ta, že máme právě tolik rovnic, kolik je v obvodu nezávislých uzlů. Protože máme jediný nezávislý uzel A, tak budeme řešit pouze jednu rovnici o jedné neznámé, což je UA. Nyní, když jsme zvolili uzlové napětí, musíme si ho pomocí vyjádřit proudy v obvodu. Proud I1 můžeme vyjádřit pomocí druhého Kirchhoffova zákona. Proud I2 vyjádříme pomocí Ohmova zákona, nebož napětí UA je přímo na rezistoru R2. Proud I3 vyjádříme opět pomocí druhého Kirchhoffova zákona. Nyní, když máme všechny proudy vyjádřené pomocí napětí, tyto výrazy dosazujeme do rovnice uzlu A, kterou jsme napsali v prvním kroku. Po úpravách a dosazení známých hodnot nám vychází, že hodnota námi hledaného uzlového napětí UA je 25 V. Protože máme proudy vyjádřené pomocí napětí, již známe napětí UA, tak je do těchto výrazů můžeme dosadit a vypočítat námi hledané proudy. Kdyby se stalo, že by některý z proudů vyšel záporný, pak bychom pouze obrátili jeho šipku ve schématu. Tato metoda se ze začátku může zdát jako zbytečně složitá a zdlouhavá. V ohmických obvodech a v obvodech v ustáleném stavu obsahujících cívky a kondenzátory jsme schopni se bez ní obejít. Tato metoda je však velmi užitečná při určování prvků matic dvojbranů a při řešení přechodových jevů. S touto problematikou se setkáte v letním semestru v předmětu IT1. V popisu videa naleznete odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.